Tak na hodinkách vidím 1:00, takže já si myslím, že můžeme začít. Díky. Takže Radek Beneš, znalec IT, má přednášku na téma potřeba průkazných záznamů v informačních systémech. Předávám slovo. Tak, krásné dobré odpoledne, i za mne určitě. Tuším, že se nyní po obědu budete trávit, takže já zkusím dát něco trošičku stravitelného, i když možná méně než třeba jiná témata v jiných přednáškách. Když jsem přemýšlel, jak vůbec tuto přednášku nazvat, tak nejdříve jsem si říkal, kdo bude vlastně posluchačem této přednášky a myslím si, že to budou právě zejména spíše mladší lidé, vývojáři, progresivní, jakoby právě mladí, které čeká vůbec ještě ta kariéra. A jedna z věcí, která se vlastně dneska moc na vysokých školách nevyučuje, není součástí úplně takového toho klasického formálního vzdělání, i z hlediska právě informačních technologií, tak jsou některé, řekněme, skutečnosti, o kterých bych se chtěl právě podělit a podělit se za nějakou svou, řekněme, 10-11 letou éru vůbec soudního znalectví. Pojďme se na to podívat. Představím vám zhruba nejdříve sebe. Takže jméno znáte, to není asi úplně to nejdůležitější. Důležité je asi to, z jaké pozice nebo z jakých zkušeností k vám vůbec jako dnes budu hovořit. A je to tak, že jako soudní znalec jsem vlastně znalcem ze třech různých oborů. První obor je cybercrime, počítačová kriminalita jako taková, kdy vůbec se podílím na vyšetřování s OČTŘ neboli s policií. Chodíme na domovní prohlídky, takhle ten obrázek třeba vpravo nahoře, jak vidíte za Kuklence, kde právě budeme provádět nějakou domovní prohlídku v nějakém konkrétním bytě, kam nás navedly nějaká data právě z informačních systémů, že tam hledáme toho svého pachatele. Další mojí specializací nebo oblasti vůbec, které se věnuji, je kybernetika, což je, řekněme, jako archaické označení, kdy i od 1.1. letošního roku máme účinný nový znalecký zákon, kdy vás vůbec nechci jakoby zatěžovat, jenom že tam trošičku i to rozčlenění jiné. Dříve to bylo tak, že ten, kdo byl v oblasti vůbec kybernetiky, tak to je ten od těch počítačů a nikoho nezajímalo, jestli se jedná o jaké systémy, o jaké technologie prostě a tak dále. Vy děláte ty počítače, potom samozřejmě i mobilní zařízení a tak dále, vy to musíte umět, takže vám dáváme ke zpracovávání něco a poradíte si s tím. Tak takhle nějak to funguje u nás, ať je to car forensic třeba i z hlediska automobilismu nebo vůbec aut, kde, jak víte dnes, jsou v vozovkách, ty počítače také. Nikoho nezajímá, že je to úplně jiná architektura, úplně jiné technologie, úplně jiné systémy a tak dále. A tam určitě na území České republiky jsou ještě mezery pro ty z vás, které by to zajímalo vůbec, jako tahle ta problematika. Jako další můj část toho znalectví je ekonomika, ceny a odhady, právě týká se to přesně těch informačních technologií, softwaru jako a tak dále. Takže to jsou nějaké tři moje oblasti, ve kterých působím, řekněme, už zhruba těch 11 let, kdy znalec, vzhledem k tomu, že není ve služebním poměru ani policii, ani není zaměstnancem soudu jako takový, tak aby člověk pochopil a správně vnímal, jakoby řekněme, i ten proces toho dokazování, jak vůbec fungují soudy, jak vůbec fungují vyšetřování a tak dále, jak se dokazuje v některých těch případech, tak právě ta fotografie vlevo dole je fotografie, kde jsem ještě členem trestního senátu tady u Městského soudu v Praze a věnuji se zejména právě problematice, řekněme, kde figurují potom digitální důkazy. Jak vidíte, tak před námi je zhruba, tuším, že u toho případu, jestli si na ní správně vzpomínám, že je to tak možná už 5 let stará záležitost, tak je tam možná těch 110 těch svazků toho spisu, kterým, abyste si uměli představit, jak vypadá jako vůbec potom ten proces vůbec toho dokazování. A jak vidíte, tak tam vidíte samé listinné jakoby obyčejné záležitosti. Někdy tam figurují jako nějaké optické disky a nějaké nosiče jakoby informací, ale pořád u nás ještě je praktikum, řekněme, i těch soudů, kdy si nechávají předkládat jako některé věci v té písemné podobě, té listinné podobě respektive. A je to naprostá tragédie. Jo? Je to tragédie, když si třeba představíte, je řekněme,
triviální záležitost, jako je e-mailová komunikace. Tak e-mailová komunikace nezřídka se mi stává, že jsem třeba soudem osloven, jako ve smyslu máme tady od obou dvou stran sporu, ku příkladu, nějakou e-mailovou komunikaci, obě dvě strany nám předkládají ten samý e-mail z toho samého dne, s tím samým subjektem, ale obě dvě strany mají úplně jiný obsah. A znalče, pojďte se podívat a pojďte určit, který z těch dvou e-mailů předložených je vlastně vůbec ten pravý. Jo, jak správně asi tušíte, tak se to právě přesně může stávat, jako vzhledem k tomu, že se každý věnuje jenom té vizuální části, tisknou se z toho prostě jako z nějakého maileru, prostě se tiskne PDF-ko, to se potom posílá jako důkaz na ten soud a nebo předkládají právě tou krátkou cestou přímo jako na tom místě toho líčení, se tam předkládají ty vytištěné papírové dokumenty. Možná ještě zajímavost, jenom jako třeba zrovna mi napadla jeden přímo případ, kde jsem měl právě určit, která z těch stran předložila autentický neboli věrohodný, ten správný, objektivně přesný e-mail jako důkaz. A už se mi několikrát stalo, že ani jedna ze stran ho nepředložila tak, jak originálně vypadal, ale byl každou ze stran třeba modifikován. Tak to jenom, abyste si jako měli představit, jako zhruba i jakým způsobem vůbec dnes ty řízení a někdy ty předkládané digitální důkazy jako v těch řízeních vypadají. Je to opravdu ještě řekněme pořád po těch desetiletích trošičku jako divoký západ a je vždycky na každé z těch stran, aby si uvědomila, co ta protistrana případně předkládá, v jaké kvalitě a tak dále, když si to samozřejmě neuvědomí soud. A nebo to můžou být i samozřejmě jiné řízení, může to být i trestní řízení, může to být správní řízení jako s nějakým správním orgánem jako a tak dále. Takže to je jenom jako z hlediska těch digitálních důkazů. Potom ta fotka vlevo nahoře u toho obrovského stolu, tak to je další jedna z mých rolí, kde jsem relativně často jakoby přibírán. Jsou to záležitosti nějakých poradních orgánů, kdy to fotografie, tuším konkrétně, je pořízena z pracovní skupiny pod úřadem vlády, kdy jsme připravovali a implementovali nové prostě evropské nařízení. Asi znáte pojem a zkratku GDPR. Tuším, že před dvěma lety to byla taková obrovská vlna jakoby záležitostí, takže tady přesně jsme implementovali, debatovali právě o tom, co to znamená. Já jsem tam byl za tu stranu, řekněme, jako techniky, jakým způsobem nám to dopadne, jakým způsobem s tím, co provést, jakým způsobem implementovat jakoby do té lokální vůbec právní úpravy. Což se potom projevilo samozřejmě tou změnou zákona o ochraně osobních údajů. Tak to je jenom, abyste věděli trošičku jakoby ten rank můj, jako kde se vůbec pohybuji, co vůbec řeším. A dnes jsem si právě pro vás připravil, že vás chci infikovat, řekněme, některými myšlenkami a chtěl bych sem, abyste měli v hlavě, abyste na ně nějakým způsobem mysleli. A to budou právě záležitosti, které se budou týkat záznamů v informačních systémech. Já když se dívám vůbec na informatiku jako takovou, a to je právě proto, když jsem se stal jakoby znalcem z těchto tří oblastí, tak je právě to, že když se dívám na nějaký projekt vůbec ICT, tak já ho vnímám jako vybalancovaný, jako správný v okamžiku, kdy je, řekněme, ukotven jako alespoň na těchto třech nohách. Jo? Jako obyčejně právě mám praxi tu, že technici se dívají na ty IT projekty jako opravdu čistě z technického hlediska. Samozřejmě ten zadavatel nebo i ten provozovatel a tak dále si hlídá to, tu ekonomickou stránku věci. A tu právní stránku věci obyčejně právě je velice, velice jako přeskakovaná, velice minimalistická a tak dále, kdy se každý tak maximálně věnuje pouze, řekněme, nějakému dopadu regulace, že opravdu ten program musí umět toto nebo měl by fungovat takto, jako by z hlediska, řekněme, té funkcionální části, ale řekněme vůbec nějaké další hlubší myšlenky, co se v těch systémech vůbec bude dít, k čemu jsou vůbec dobré, kdo je bude užívat, za jakým účelem, jaké finance se v nich budou příklad točit, takže to má opět zase nějaký dopad třeba i na nějakou compliance, na nějakou regulaci a tak dále, už jako nikoho moc v těch IT zakázkách nezajímá. A to bude určitě věc, které bych se chtěl právě věnovat. Tak, když
jsem přeskočil moc daleko. Vzhledem k tomu, že počítám, že vzhledem k věku asi standardních posluchačů, které vás mám jakoby na druhé straně, tak počítám, že já budu spíš jako už asi starší osobou, spíš takovým boomerem, jako. Tak jsem chtěl vůbec jenom tak jako v rychlosti, kdyby náhodou úplně čirou tady byl někdo, třeba stejně starý jako já, tak jako jenom připomenout, že kdysi v historii jsme, řekněme, bránili nějaké linie nějakého podniku, nějakou demilitarizovanou zónu, prostě, kterou jsme si pečlivě střežili právě z pohledu útočníků, z pohledu vůbec jakoby možných vektorů útoku. Dnes samozřejmě žijeme úplně v naprosto jiné době, prostě kdo jako všechny systémy aspoň nějakým způsobem komunikují online, jsou umístěny různě cloudové služby, že jo, a tak dále, jako všichni víme, známe ty jejich výhody. Jsme prostě rozprostření už jakoby v online prostředí. Přináší to spolu jako spoustu výjimečných a vynikajících věcí a samozřejmě s tím to přináší i spoustu dalších problémů, i které bychom, řekněme, v právu, které se nám vyvíjí prostě stovky tisíce let, tak bychom vůbec nečekali. A ta digitalizace opravdu velice hrubě, řekněme, ne narušila, ale možná úplně změnila pohled jako na některé právní záležitosti. A právo nás hroznou dobu dobíhalo. Já si dobře ještě pamatuji časy, kdy u soudu se vůbec jakoby řešily záležitosti, když někdo nakoupil, řekněme, třeba zájezd, třeba řekněme slovenský občan v českém internetovém obchodu do Řecka a teď se něco stalo, tak vůbec jakým právem se to bude řídit a tak dále, jako úplně řekněme fundamentální jakoby záležitosti, kdy samozřejmě předtím jsme měli pouze jakoby nějakou fyzickou reprezentaci v tom fyzickém světě, omezenou fyzikálními záležitostmi a zákonitostmi a ta prostě s digitalizací padla samozřejmě. Jsou to věci, které denně využíváte a myslím si, že málo koho jakoby napadne, kolik problémů se s tím vůbec nese. Když se podíváte na ten pravý obrázek, kde jsou jakoby zhruba nějaké, řekněme právě zóny, jenom jako opravdu velice stručně jakoby zobrazeny, ten zelený prostřední je prostě nějaký podnik, je to obyčejně to, kam právě budete vyvíjet třeba řekněme ty softwary, nebo je právě provozujete, nebo jste tam nějakými administrátory a tak dále, což předpokládám u vás jako u posluchačů, že jste to vy, asi ta cílová skupina, tak právě se řekněme z toho starého světa, kde se nám ty děje probíhaly někde jakoby v budově, tak najednou máme něco, řekněme, jako je úplně běžné, třeba Void, Bring Your Own Device, neboli jakože využíváte vlastní zařízení třeba ve společnostech. A dostáváme se tam už právě jako na zajímavé právní roviny ve smyslu, můžeme vůbec vynucovat jako nějaké politiky bezpečnostní, jakým způsobem, kde je ta hranice mezi tím pracovním prostředím a tím soukromým toho zaměstnance v okamžiku, kdy to je na tom jeho přístroji, ku příkladu. A tak dále. Mám jako spousta takovýchto záležitostí, kdy jsem opravdu chtěl jenom tímto jednoduchým schématem naznačit, že se pohybujeme prostě dnes v nějakém online prostředí, se kterým i právně máme jako obrovské problémy, jak jej uchopit, jak se na něj vůbec dívat, jako při některých, a řekněme, bezpečnostních incidentech. A co vůbec můžeme případně zkoumat, do čeho vůbec můžeme jít, kam se vůbec můžeme dívat, tak aby jsme se vůbec pořád vlastně nacházeli v oblasti, která je nám vůbec jako právně určena. Protože řeknu příklad, úplně naprosto triviální záležitost. Dneska každý používá prostě nějaké cloudové úložiště. Ty cloudové úložiště veme si prostě nějakých větších společností, tak obyčejně nejsou umístěny tady vůbec v České republice. A mimo území České republiky, kdo jediný vlastně celkem může operovat, je kontrarozvědka, určitě ne jako lokální policie třeba ku příkladu a tak dále. Takže už tam začínají jako prostě obrovské problémy, jakým způsobem vůbec správně zajišťovat některá data, jak se na ně dívat, kdo co právě může a tak dále. Ten levý obrázek právě zobrazuje, určitě znáte jako jedny z, jakoby řekněme, z nejstandardnějších jakoby klasických vektorů útoků, které vůbec jako asi se jim nechci věnovat nějakým způsobem detailně, po mně je přednáška, tuším, že i mnoho dalších právě z hlediska bezpečnosti, tak ač je jakoby bezpečnost, řekněme, jako můj doménu, tak momentálně nesměřuje tato přednáška úplně na
cybercrime nebo na počítačovou bezpečnost, cybersecurity jako takovou, ale chtěl bych se věnovat trošičku něčemu jinému. Když se podíváme, nebo vy jako nějaký běžní občané, uživatelé, když byste se podívali jakoby na to, co vůbec dnes hodnotíme jako nějaké kybernetické trestné činy, co je vůbec jako to cybercrime, tak i kdybyste se chtěli podívat na nějaké statistiky, které uvádí i veřejně česká policie, tak byste narazili na to, že máme, řekněme, několik trestných činů, které určitě a bez zbytku jakoby můžeme určit, že to bude určitě ta kybernetická kriminalita. Jsou tady vypsány tyto tři, ono jich je o trošičku víc, mám tam i ten paragraf 182, porušení tajemství dopravních zpráv, protože ta se nechá aplikovat třeba na e-mailovou komunikaci, nějaký instant messaging jako a tak dále. Budeme tam mít určitě, řekněme, třeba paragraf 180, neoprávněné zacházení s osobními údaji, jako příkladu a tak dále. Ale to je vlastně jediné. Já co určitě bych vám chtěl dneska říct, je to, že počítačová kriminalita jako taková, je vlastně potřeba se na ní dívat tak, že to můžou být úplně jakékoliv dnes jakoby trestné činy, při kterých byl ale využit právě jako nějakým způsobem buď jako řekněme nějaké nástroje, prvky výpočetní techniky, anebo taky samozřejmě jako cíl nějakého toho útoku, nějakého toho trestného činu. Takže jakoby pozor na to, že některé ty trestné činy, které nám přibyly do toho trestního řádu, jsou i zaměřeny přímo konkrétně a nedají se celku jako jinak spáchat, než pomocí výpočetní techniky, a to jsou tyto. Já jsem vám tady vypsal, abyste se trošičku zorientovali i v té problematice, která si myslím, že je jakoby důležitá vůbec, aby každý, kdo působí v IT, měl alespoň hrubé obrysy toho před sebou, jakoby, které ty trestné činy čistokrevné, řekněme, z toho oblasti IT vůbec můžeme mít a jak jsou vymezené. Uvědomuji si, a je to jako další věc, kterou bych chtěl na vás jako myšlenkové přinést, že některé ty záležitosti, když si potom přečtete z hlediska textace té právní úpravy, tak vám nemusí říct úplně celou tu šíři té dané problematiky. Proto jsem si jenom jako připravil, abyste viděli, že nám existuje jaký něco jako judikatura, což znamená nějaké rozhodovací záležitosti soudů, kde nám odůvodňují jakoby některé věci, právě vysvětlují, komentují ty zákony, kam vedou, jakým způsobem budou aplikovány ty znění těch jednotlivých ustanovení v té právní úpravě. A ku příkladu jsem se setkal už tisíckrát s tím, třeba nepochopení, že právě ten paragraf třeba 230, což je ten neoprávněný zásah do informačního systému, tak tam každý očekává, že to musí být útok, že to musí být, já nevím, řeknu, musím získat to heslo nějakým brute force útokem nebo něco podobného, vůbec ne. Právě ta judikatura nám ukazuje, kdy ku příkladu můžu zmínit z praxe, ku příkladu třeba i pracovníka policie. Policista, který přistoupil při své pracovní době v práci do ETŘ, což je elektronický trestní prostě systém informační policie, kam se zanáší jakoby informace z těch trestních řízení, z vyšetřování a tak dále, tak tam vstoupil samozřejmě pomocí přihlašovacích nebo autentizačních prvků, které má vůbec jakoby k dispozici. Přihlásil se do toho systému, ale nicméně činil tam něco, co nesouviselo s výkonem jeho povolání, díval se do některých jiných případů s tím, že potom ku příkladu pro svůj osobní prospěch prostě sděloval nějaké informace a tak dále a byl souzen, odsouzen nejenom na nějaké zneužití pravomocí, ale i na právě z hlediska právě toho paragrafu 230 neoprávněného zásahu do informačního systému, kde ta neoprávněnost neplynula z toho překonání, řekněme, té ochrany toho systému, ale vstup do toho systému vlastně neoprávněně jako takového. Takže jenom opět taková záležitost, protože dnes nemáme jakoby tolik času, ten můj příspěvek je opravdu velice krátký, jenom 3/4 hodinový, tak ten okamžik, abyste věděli, že vůbec nám existuje nějaká judikatura, která vůbec může, řekněme, extenzivněji nebo výkladově spíš jakoby vysvětlit jako některé ty ustanovení, toho právního řádu. Máme tam paragraf právě ten 230, 231, 232 jsou takové, které vás asi budou nejvíce zajímat.
to přechovávání těch přístupových zařízení a hesel počítačovému systému a tak dále. Zase podívejte se na to, je to opravdu velmi jako zajímavá záležitost i z hlediska toho, když potom můžete přechovávat jako nějaké záležitosti, jako jsou třeba nějaký generátory sériových čísel třeba, nebo kreků, že jo, tak dále, tak to jsou právě přesně věci, kde byste kolidovali s některými těmito ustanoveními. Co je důležité, tak potom, když tam narazíte na nějaké škody, což znamená odvíjí se, řekněme, ten postih, potom od překonání nějakých částek, tak jsem vám tady ještě schválně vypsal, abyste se jakoby lépe zorientovali v některých těch textech. Tak, z hlediska statistiky, jak vidíte, a ještě mohli bychom se dostat k tomu, jak se vlastně vůbec jakoby metodika počtu jako a tak dále, důležité asi je spíše ten vektor, který samozřejmě logicky nám jenom roste, protože prostě ty informační technologie prostupují do všech oblastí prostě lidské činnosti. A musím říci, že v dnešní době třeba ku příkladu už když jenom bourá vlak, tak pomalu vypíná mobil, protože samozřejmě může dojít i na nějakou otázku při vyšetřování, zda to nebylo nějakým úmyslem. A i ten vlak je dneska jako software na kolečkách víc než nějaká mašina. Takže i tady prostě dochází k nějakému zkoumání. Byli jsme u mnoha případů, kdy některé automatizované linky, tam došlo k nějakým úrazům, i třeba s následkem smrti a tak dále. Takže potom vzniká samozřejmě otázka, zda ty informační systémy, zda to bylo nějakou neumyslnou chybou, zda to mohlo být nějakou reklamační věcí, řekněme, jakoby způsobenou jakoby od počátku v tom softwaru nějakou chybou, úmyslnou, neumyslnou prostě a tak dále. Takže to jsou všechno oblasti, které potom se musí vyšetřit, musí prošetřit, pokud tam vede ta možnost nějakého toho scénáře vyšetřování. Když se potom podíváme, tohle je statistika, se kterou se běžně nesetkáte, to je ta, že když si potom vezmeme ty trestné činy, vyzobáme si ty, kde právě v těch informačních systémech policie je napsáno, že se odehrály na internetu v nějakém digitálním prostředí pomocí počítačů a tak dále, tak jsme vlastně vytáhli ven a potom zpátky rozdělili na ty jednotlivé trestné činy a tady jsou nějak zkategorizovány. Tak jak vidíte, tak jako prostě nejdrtivější část vůbec vede na nějaké podvodné jednání. Jo. Takže to je jako další možná jakoby z věcí, že v okamžiku, kdy se bavíme o nějaké informační kriminalitě, o kybernetické kriminalitě, v ten okamžik většina těch záležitostí, a je to většina záležitostí, které končí u policie, což není ještě úplně přesně to, co koreluje jak s mojí praxí, anebo vůbec, řekněme, s běžnou záležitostí běžně ve světě nebo prostě u nás ve společnosti, tak většina právě té policie vyšetřují ta podvodná jednání. Potom se ještě určitě můžete podívat na to detailně, stáhnout si tu přednášku, podívat se na ten koláč a podívat se na to, jak moc zajímavá pro vás bude. Co bych určitě chtěl připomenout, a teď dávám pořád ještě kontext tomu, té problematice, které se chce věnovat, tak je ještě i to, že nezapomenout, protože obyčejně, řekněme, podniky se dívají ještě na informační bezpečnost vůbec v těch podnicích, tak se na ní dívají jako na čistokrevný náklad, což znamená, to není nic, co nám přinese úplně jakoby biznis. Ano, víme, že tam máme případně nějaké reputační riziko, kdyby se něco stalo a tak dále, ale jako prostě ta ochota vůbec dávat nějaké finance čistě do bezpečnosti a zabezpečení je velice nízká. Proto právě vypichuji tady ještě i toto ustanovení, což to stopo znamená, že to je trestní odpovědnost právnických osob. Jo? Kdy všechny ty trestné činy, které jsme si říkali jakoby před chvílí, a opravdu trestný čin už jako není úplně srandou, je to záležitost, které se policie musí věnovat, je to záležitost, která, když při vyšetřování jakoby vede na nějaký trestný čin, tak policie už se jí musí věnovat separátně, což znamená, může být nahlášeno úplně něco jiného, vyšetřovat se něco úplně jiného a v okamžiku, kdy se narazí na některé záležitosti, které vedou na nějaký trestný čin, tak ten okamžik policie musí konat
konat, musí jít i po větvi jakoby tohoto zjištění a už je to záležitost, která se u nás nestahuje. Jo, jako říkám to kvůli tomu, že setkal jsem se i v historii několikrát třeba, že řekněme třeba firmy ze zahraničí, z Ameriky, jako obecně třeba, tak podávali nějaká trestní oznámení třeba na podobnost nějakých počítačových softwarů třeba s nějakým konkurentem tady na území, potom se nějakým způsobem domluvili a chtěli stáhnout třeba to trestní, to podání vůbec toho trestního činu, nebo podání, řekněme, k vyšetření, jakoby toho, k možnosti toho, že se nějaký trestní čin stal. A v ten okamžik už ale to běží úplně svým životem, svojí separátní věcí a i ten podávající už prostě nemůže stáhnout jakoby to podání jako takové. Takže to jsem chtěl zmínit, že tam je nějaká odpovědnost právnických osob a pozor, jakoby ty společnosti mohou přebírat odpovědnost, řekněme, za některé záležitosti nekonání jednotlivých fyzických osob, kam vedou právě ty ostatní trestné činy, ale řekněme nějakou svým hrubým porušením, neřešením některých záležitostí můžou být odpovědné i právnické osoby jako takové. A tady v té souvislosti mohu připomenout, příkladu, že se to dříve úplně nepoužívalo, toto ustanovení. Tuším, že ještě to bylo asi před koronou, nebo tuším na začátku korony, vlastně začala problematika i metrostavu, že jo, kde bylo právě třeba řešeno přímo právnická osoba, jako taková, nikoli fyzická. Tak. Ještě z toho kontextu, co jsem vám chtěl vypíchnout, byla záležitost z mojí praxe. Což znamená, tady jsme si řekli něco, že jsou nějaké trestné činy, že se nějakým způsobem, jak nám jdou nějaké statistiky a tak dále. Ale přímo ode mne z té znalecké praxe, jak jsem vypíchl, udělal jsem takové kategorie toho, kdy tuším, že to bylo něco přes 400 různých jakoby caseů, vyšetřování případů a tak dále. Ať už byly zadány soukromně, což znamená, že ta společnost, osoba a tak dále přišla za námi, anebo to bylo právě z té veřejnoprávní roviny, jako ve smyslu, že nás oslovila policie, soud a tak dále k vyšetřování, tak jsem si jen tak jako seskládal takhle chronologie nebo sestupně z hlediska počtu, četnosti, vůbec ty problematiky jako takové. Takže jako jeden z nejčastějších úplně, který řeším, je vůbec jakoby ta problematika právě těch interních uživatelů a respektive privilegovaných uživatelů. Nezřídka se nám stává, že přijde společnost s tím, že v pátek propustila admina z práce a v pondělí už společnost nefungovala, nejela a jelo se vyšetřovat, jak je to vůbec možné a že je to nějaká velká zajímavá pravděpodobnost s tím odchodem nějakých adminů třeba a tak dále. Když se potom podíváte ještě ten třetí bod, útoky spojený vůbec se sociálním inženýrstvím, že phishing všichni známe, určitě kdekoliv narazíte na vůbec zmínku ohledně bezpečnosti, tak jako phishing a spear phishing, jakože to jsou jako vektory, které jsou u nás jako velmi hojně užívány a vůbec celosvětově by jsem řekl, že hrají jeden z primů a zase myslím si, že se bude asi tomu věnovat i kolega z hlediska toho cybercrime nebo vůbec cybersecurity jako takové. Takže vám tam možná ukáže nějaké zajímavé statistiky. Z tohoto pohledu tady je jako důležité, že když se řekne vůbec bezpečnost, útoky a tak dále, tak si každý představuje někde toho mladíka v kapuci s upici ve sklepě jako jedince, který od někud jako útočí na něco, co mu přijde jako hrozně zajímavé jako cíl. A právě chci jenom jako říct, z praxe to tak vůbec u nás nevypadá. Z praxe jsou to obyčejně opravdu záležitosti, kdy je tam zapojeno spousta insight jakoby lidí v těch společnostech, mají tam nějaké svoje místo. A těch útoků, jako tam spíš ředíme, ale řeknu třeba ransomware a takovéhle záležitosti, které bychom mohli říct, že jsou to opravdu ty útočníci jakoby cizí a z pohledu těch věcí, které my tady řešíme, je to pro nás opravdu jako až ta druhá polovina problému a daleko minoritnější. Takže proč to říkám, vede nás to prostě k tomu, že ti insidři vůbec jakoby v těch společnostech, že to jsou obyčejně pro nás potom ti lidé, které prošetřujeme, anebo přímo ti
nechci říct úplně pachatele, když řekněme potenciální pachatele té různé trestné činnosti. Když jsem jakoby přemýšlel jenom nad motivací těch osob, nebo o koho to vlastně jde, tak ten okamžik, a vidíte, že je to zhruba okolo těch 80% případů, které právě jako řešíme, tak jsou právě spojeny vůbec jako s nějakou právě tou identitou, kterou zakládal a spravuje nějakým způsobem ten podnik. A tady jenom jako velice korelovaly ta zjištění, která jsem měl z těch našich případů, řekněme tady s nějakým rozdělením kolegů jakoby ze zahraničí, tak já jsem k tomu dopsal ty naše české, řekněme české výrazy, které dáváme právě jakoby tím jednotlivým uživatelům. A vpravo máte samozřejmě v závorce potom ty, které potom korelují s tím obrázkem napravo. A pojďme už konečně tady do té problematiky. Takže jsme zjistili, že máme nějaké, řekněme, problémy v řekněme, nějakých informačních systémech. Víme, že něco se dokonce můžeme specifikovat i jako trestné činy. Víme, že spousta těch útoků a těch vyšetřování vede právě na, řekněme, jednání v těch informačních systémech a těch daných uživatelů, které jsou prostě vedení pod nějakým tím IDMkem jakoby toho podniku. A tady nějaké obecné schéma, nebo obecné, ono je přímo nějakým způsobem i z praxe jedno z konkrétních, jakým způsobem potom, řekněme, se vůbec některé záznamy, logy, řekněme, z některých systémů, jakým způsobem se vůbec jakoby zpracovávají, k čemu vůbec vedou a tak dále. Takže chtěl jsem se jenom jako dotknout toho, že dnes každém, řekněme, větším podniku a tak dále je samozřejmě, řekněme, naprostým standardem pracovat s nějakými záznamy. Víte sami, že právě i to GDPR nás vede k tomu, aby jsme nějakým způsobem vyhodnocovali chování vůbec té sítí, měli nějaká kukátka, řekněme, na to, co se vůbec v těch informačních systémech děje. Jsou tam vyspecifikovány přímo různé záležitosti i právě různého chování, na které je potřeba si dát pozor. Když se podíváme na to a řekneme si, že řekněme ten monitoring těch informačních systémů vede, tak vede zejména, řekněme, k nějakému vytváření nějakých logů, k nějakému logování, kdy my jako znalci a vůbec jako, řekněme, forenzici nebo někdo, kdo vyšetřuje potom vůbec nějaké chování, ať už podezřelé nebo přímo trestné v těch informačních systémech, tak jdeme samozřejmě po a velice obyčejně ještě jako mimochodem jako velice relativně pozdě, protože velice málo často jsme zavoláni k případům a vyšetřujeme případy, které se dějí anebo staly jako před nějakou chvílí. Obyčejně se ty věci řeší právě u soudů, nějakých řízení a tak dále, kam se dostávají po třech letech a zjišťuje se, co vlastně nebylo zajištěno, co vlastně by mohlo být jakoby ve věci objektivní a tak dále. A ten okamžik se dostáváme k některým věcem opravdu velice pozdě. Čili chtěl jsem ještě z té problematiky jakoby toho chování v těch informačních systémech, kdy může jít nejenom o útok, ale může jít i o dokazování třeba, já nevím, toho, že opravdu zákazník si sjednal to, co nám ukazují ty informační systémy, nebo nějaká elektronická kontraktace, že učinil objednávku, nakoupil, převedl prostě a tak dále. To jsou všechno nějaké záznamy v informačních systémech, které s nějakou mírou pravděpodobnosti budeme v čase možná potřebovat použít pro nějaký proces dokazování. Když se podíváme na to, co ty logy dneska, jakým způsobem vůbec, jakými standardy vůbec jsou předepsány, co vůbec o nich víme, jak vůbec víme, jak je máme zapisovat, co do nich zapisovat, tak už je to situace jako opravdu docela z mého pohledu až katastrofická, protože samozřejmě ta nehomogenost, ty standardy nám říkají nějakým způsobem, jak mají ty záznamy případně jakoby vypadat, alespoň jakoby z pohledu té syntaxe a tak dále, ale z pohledu toho zamyšlení se a z pohledu průkaznosti neříkají absolutně vůbec nic. A my samozřejmě při tom vyšetřování jsme, řekněme, konzumenty jakoby těchto logů, ale já tady na vás právě mluvím z hlediska toho, že vy byste mohli být přesně ty osoby, které budou vyvíjet, navrhovat, požadovat, dejme tomu nějakou funkcionalitu těch systémů a tak dále. A proto bych vás chtěl naočkovat jakoby tou myšlenkou toho, že ty systémy
ať máme nějaké úplně jiné biznisové potřeby a tak dále, tak bychom měli myslet i na to, že ty informační systémy v okamžiku, kdy je potřebujeme, něco v nich děláme, má to asi pro nás nějakou cenu, nějakou váhu. A možná se nám stane, že budeme potřebovat prokazovat, ať už, já nevím, řeknu zaměstnanci nějaké nekalé chování, já nevím, řeknu zákazníkovi, komukoliv jakoby z těch uživatelů těch systémů, tak možná budeme potřebovat něco objektivně prokázat. Když se budeme bavit o tom, co by v těch záznamech vlastně vůbec mělo obecně být, tak v ten okamžik jsem vám tady aspoň vypíchl základních, tuším, 7 jako kriminalistických otázek. A to je to, že když zpracovatel, vyšetřovatel řeší nějaký případ, tak jako tohoto jsou základní otázky, na které musí mít odpověď. A vůbec stejným pohledem si myslím, že se nechá dívat na ty záznamy v těch informačních systémech. Což znamená, obyčejně, když se informatika nebo securityáka zeptáte jako právě jako typu vůbec kdo, jak, s jakou mírou pravděpodobnosti vůbec víme, že kdo jednal jako a tak dále, tak končíme obyčejně v naprosté drtivé většině případů, končíme na tom, že se všichni baví o tom, tahle ta aplikace, tenhle ten systém autentizace, tohleto zařízení, o kterém víme něco, ne, to nás nezajímá. Nás zajímá, jakým způsobem to spojíme s tou konkrétní fyzickou právě jednou osobou. Což znamená, tam je právě důležité to, že jaký je vůbec jakoby proces vůbec vydání těch elektronických identit, jak je vůbec navázá na tu osobu, je tam, co říká interní směrnice, jak s tím má zacházet, mají hlásit ty osoby, do jaké doby třeba ztrátu některých, já nevím, řekněme, ať jsou to sdílená tajemství nebo jiné autentizační prostředky prostě a tak dále. Čili jak moc se můžeme spolehnout, a znáte to určitě sami, ku příkladu z oblasti bank, jako prostě v okamžiku, kdy prostě ztratíte, já nevím, řeknu, kreditní kartu, a tak se nemůžete divit v okamžiku, kdy to prostě nenahlásíte, nezablokuje se jako a tak dále, tak se nemůžete divit, že se s ní něco děje. A přitom tyhle ty záležitosti a jednoduché zásady prostě v té informatice a vůbec v těch ICT procesech, ať už v podnicích, anebo nechci vůbec jako říkat PKI prostředcích a tak dále, vůbec jakoby zaneseny nejsou. Takže jako to je jedna ze zásadních věcí, kterou bych chtěl jako zase na vás jakoby přinést, přemýšlet nad tím, nejenom jako v té informatice, technice, jako typu máme to dokonale zabezpečené, protože něco, ale opravdu se podívat i na tu další vrstvu, jako typu, jak je to vůbec spjaté s těmi fyzickými osobami, protože budeme žalovat případně, nebo potřebujeme dohledat fyzické osoby a ne nějaké zařízení. Vzhledem k tomu, že nám ten čas hrozně letí, tak já se dotknu ještě tady jenom jakoby několika, protože ku příkladu, s čím se hrozně často setkávám, jako s problémem je kdy. Jo, protože tu otázku, kdy úplně každý záznam, každý ten log jako jeho s celkem neodmyslitelnou součástí je samozřejmě nějaký timestamp. Jo. To je jako úplně vynikající. Problém je ten, že obyčejně absolutně nestandardizované formáty, v okamžiku, kdy vůbec cucáváme, nějak centralizujeme, prostě dejme tomu nějaké logy, tak je každý ještě úplně z jiného systému, úplně jinak vytvořený, úplně v jiném formátu, jakým způsobem to vůbec jakoby dávat dohromady, jakým způsobem tomu vůbec rozumět a tak dále, je opravdu problém. Zejména z hlediska toho, když dáváte dohromady nějakou časovou linii, dneska tuším, že se dostáváme zhruba třeba zhruba na 150 až 180 dnů průměrně na odhalení nějakého malwareu v síti, a což znamená, že podnik byl infikován prostě v době D a řekněme to jeho odhalení je průměrně, řekněme potom D plus 180 dnů, jo. Což prostě jako když si vezmete, že potom trasujeme jako některé ty záležitosti, co se vůbec dělo, co se vůbec napáchalo, co je možné přičítat tomu útočníkovi a tak dále, jestli jich tam není víc, protože obyčejně ještě, když máte nějakou zranitelnost, která je využita, tak není využita jedním útočníkem, ale je využita i několika útočníky najednou jako a tak dále. Takže když se zeptáme na to, kdy, tak to kdy zase vede jakoby na to, pozor na to, máme nějaké prostě časové etalony, bylo by dobré jako synchronizovat čas, ne aby každý ten stroj byl nějakým způsobem lokálně úplně jinak, prostě jako nakonfigurován, úplně jiným systémem třeba zapisovali ty formáty jakoby a tak dále. Takže prostě i takhle triviální otázka, jako je čas, je prostě problematická. A tady se můžete potom podívat jakoby na ty záležitosti, které jsem vám tady vypíchl, zkusit o nich popřemýšlet. Co je určitě další věc, kterou byste měli mít na mysli, je
jsem vypíchal aspoň jako 4 nejdůležitější, řekněme, jako nějaké zásady vůbec forenzní analýzy, což znamená i v okamžiku, kdy jste třeba, řekněme, správci v nějakém, třeba správci sítě jako v nějakém podniku a teď jste třeba osloveni v rámci investigace třeba i v podniku jako typu k nějakému vytěžení nějakých informací. Setkávám se opravdu velice často s tím, že vyšetřování někoho se najednou mění na spáchání trestného činu a vyšetřování toho, kdo vyšetřuje, protože ta legalita, jako ta první zásada, tak tady určitě chci zmínit to, že právě v okamžiku, kdy jsou ta data získána neoprávněně, což ale může znamenat právě přesně to, že já nevím, řeknu příklad, otázka běžná je, neposílal si ten zaměstnanec tyhle ty údaje prostě e-mailem, no tak se podíváme, firemním ne, ale má tady ještě namapovaný svůj soukromý ping, podíváme se na něj prostě jako jo, co tam má a tak dále a už to vede najednou na právě přesně ty trestné činy, kterých se dopouští ten, kdo vyšetřuje. Takže další záležitostí, se kterou se velice často setkávám, je vůbec problém té integrity, protože když si vezmeme i nějaký záznamů v informačních systémech, tak prostě i velice drahé systémy v řádech několika milionů, jako jsou třeba ty SIEMy, tak korelují prostě nějaké ty logy, něco si zaznamenávají, na něco přijdou. Může to být použito právě řekněme v tom řízení, ale v okamžiku, kdy jim řeknete, tak mi tyhle ty informace dejte, tak ten okamžik, právě ten export je zase opět jenom nějaký plain text, prostě něco. A když než to ten podnik vlastně vůbec předá tomu soudu, tak je to přesně tak, jako jsme si říkali na začátku s tou e-mailovou korespondencí, která je vytištěná vlastně do toho PDFka. Jinými slovy, určit někdy v procesu dokazování, jestli opravdu byl ten podnik napaden, anebo jestli nezadal svému internímu IT zakázku, ve smyslu ušijte to tady na Pepíka, je opravdu jako velice problematickou otázkou. Je potřeba právě se i zamýšlet nad tím, že v okamžiku, když jsme opravdu něco rozumného logicky sebrali, tak jakým způsobem to zajistíme v čase, i z hlediska právě té integrity, tak, aby jsme to byli schopni opravdu předložit jako objektivní nějaký záznam a ne něco, co jsme si včera vyrobili. Určitě, co jsem vám chtěl říci, je to, že máme jednu hrozně pomocnou jakoby záležitost, a to je právě ten paragraf 562 odstavce 2 v občanském zákoníku, který ustanovuje, řekněme, vyvratitelnou právní domněnku pravosti a správnosti některých záznamů v těch informačních systémech. A to je, že pokud opravdu celý ten systém, a prosím vás, systém jako neznamená případně jedna aplikace, může samozřejmě, jo. Ale v okamžiku, kdy máte třeba elektronickou kontraktaci, která vás vede, já nevím, z části nějakého webového systému, něco vytrží nějakou objednávku, třeba ta se páruje na úplně jiný systém, kde nějaký třeba produkty, potom to přechází do nějakého objednávkového systému, potom něco, tak myslíme samozřejmě ten celek, nikoli pouze jako nějakou jednu aplikaci. Jo. Tak pokud jsme schopni systematicky posloupně, jsou tam vedeny záznamy, což znamená, jsme schopni poznat, ano, koreluje to, ano, nejsou tam přidány další, ano, nejsou změněny a tak dále. A jsou chráněny právě proti tím změnám. Kdybychom zase mohli diskutovat o tom, že někteří soudci berou chráněnost proti změnám, jakoby řekněme, nemožnost těch změn a někdo je bere jako z hlediska, asi znáte EIDAS nebo u nás zákon 297/2016, kde jsou o službách vytvářející důvěru v elektronické transakce, tak tam jsou třeba elektronické podpisy, pečetě uchopeny jako a tak dále. Takže někdo je schopen akceptovat i třeba ty, které, řekněme, ne, že neumožní tu změnu, ale je rozpoznatelná, alespoň ta změna pomocí právě těch kryptografických prostředků. Takže když úplně v závěru, že vidím, že mi běží poslední minuty, tak co jsem chtěl určitě tady jakoby vypíchnout za prvé, ať jste kdo jste, ať jste právníci, kteří řeší tu problematiku, řekněme, ať jste teďkon analytici, vývojáři, nevím kdo, tak myslím si, že prostě všechny alespoň jednou za život a určitě s přibývajícím věkem je to téměř jistota. Vás potká to, že budete někde něco dokazovat nějakým elektronickým záznamem, ať už je to mobilní telefon,
fotografie digitální, prostě nebo řekněme pracovní záležitosti a tak dále, tak si myslím, že vás to určitě potká. A ten okamžik doporučuji, abyste se právě všichni zamysleli nad tím, jaké vůbec užíváme ty systémy. Máme vůbec, řekněme, něco, co nám právě řekne o tom chování v těch systémů. Objektivně je to vůbec nějakým způsobem připraveno, aby jsme to vůbec mohli využít v procesu dokazování a tak dále. Myslím si, že to je prostě čím dál tím více otázkou, kterou je prostě potřeba řešit a kterou vůbec právě i z hlediska výuky se vůbec, řekněme, neujala, neuchytila, nevyučuje se, neříká se, jakým způsobem k tomu přistoupit. Proto bych chtěla, aby jenom jste věděli, že ta problematika existuje a případně s ní mohli nějak v hlavě počítat. Taková už jenom jako věc, řekněme, k zasmání, a to je ta, určitě technici už ví, jako je SQL injection, jedna z vektorů útoků. Tohle je můj starý vůz někdy z roku 2011, který právě jsem takhle použil pro útok, aby jsem předvedl policii, že je možné útočit na některé informační systémy, aniž by člověk měl klávesnici, myš a nějaké elektronické zařízení, a přitom je možné útočit na elektronický systém. Jednoduše řečeno, to je ty kamery nad silnicí, které provedou ten digitální snímek při překročení rychlosti, uloží ho, puštěný algoritmus hledá nějaký bílý obdélník, jakmile je nalezen OCR-ko, přepis, to, co si myslí, že tam je na té SPZC, nijak nebylo omezeno, ošetřeno ani velikost toho pole, což znamená, že ta SPZ má nějak omezený počet znaků, bylo to neomezené, zpracovával bez problémů ten systém cokoliv, ten okamžik, ten typ útoku, typu smaž, vyhoď to celé, a v ten okamžik, jakmile projedete rychle pod tím radarem, tak ten okamžik byly veškeré ty údaje smazány, a vzhledem k tomu, že tam byla jednou za 4 hodiny synchronizace se systémem, tam se to mělo přepisovat, tak ten okamžik prostě veškeré ty data ztraceny. Tak, myslím si, že jsem to stihl úplně přesně. Doufám, že vás alespoň ta problematika trochu zaujala. Mrzí mě, že jsem se nemohl pustit jako do detailu spousty těch záležitostí, ale doufám, že vás to trošičku oslovilo. A dnes, když uvidíte informační systém, uvědomíte si i to, že má nějakou vrstvu, kde se uchovávají nějaké údaje, jak dlouho, v jaké kvalitě a tak dále, a že vám to může být k prospěchu věci a nějak nad tím přemýšlet. Díky moc a doufám, že se zase brzy uvidíme. Mějte se.